ahoj. Je to fail. Freddy Fazbear Pizza. Můžete mi napsat, jestli si myslíte, že je to fail nebo ne. Každopádně my si tu teď ukážeme víc obrázků. Další. Tohle. Freddy Fazbear Pizza. Koukněte. Že to má špinavý? Čeho? Pak tu máme ještě fotku pici. Můžete si to najít na mapách Google. To taky trvá, než se to otočí. Opravdu mi napište, jestli si myslíte, že je to fail nebo ne. Jenže tady je prostě ten nápis. Vidíte? Freddy Fazbear Pizza. Tak, já doufám, že se vám toto krátké video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, jak už jsem říkal, můžete to najít na mapách Google. Tak čau.